Ještě teda k tomu startupu těch těžebních elektrokotlů, já to ještě teda rozvedu. Teď uploaduju to video a teď jsem zhruba v půlce sledování toho, co jsem natočil, a vlastně já jsem tam udělal v návrhu, v tom konceptu je nějaká malinkatá chyba, takže já to jenom uvedu na pravou míru a vezmu nás všechny do všeho míru. A je to jednoduchý, na dně bude inverterový, otevřete elektroskříň, na dně bude inverterový tepelný čerpadlo, voda, nad tím bude řada minerů, který budou připojený, vlastně v každém tom mineru budou všechny chladící destičky budou zapojený paralelně, s tím, že u každého mineru bude oběhový čerpadlo. Jo. Takže s těžbou se bude zapínat, vlastně s těžbou se bude zapínat to tepelné čerpadlo, že jo? Tepelné čerpadlo bude nastavené na výstupní teplotu 70 stupňů, to znamená, že oběhové čerpadlo u tepelného čerpadla poběží vlastně výkon toho tepelného čerpadla a oběhové čerpadlo budou sladěné tak, aby na výstupu bylo vždy 70 stupňů, to znamená, že ten inverter bude podle toho, kolik poběží minerů, tak ten inverter bude chladit takovým způsobem, aby vždycky na výstupu z tohohle elektrokotle bylo 70 stupňů. Takže to se sladí jednoduchou elektronikou, takže když se to představíte, otevřete skříň, na dně tepelný kompresor, prostě dva výměníky, připojený hezky takhle k těm minerům, který tam budou. Jo, můžete si tam dát minery, který mají 5 kW, můžete si tam dát minery, který mají 650 W, prostě můžete si s tím pohrát. Jo, takže připojíte je všechny paralelně, s tím, že když se vám to rozlučí celý, jo, tak se vám sepnou všechny oběhový čerpadla na primáru toho invertorového tepelného čerpadla se vám udělá vlastně teplota podle toho, jaký je odpadní teplo v těch minerech, že jo? Což je vstupní teplota pro tepelné čerpadlo. Tepelné čerpadlo to ochladí přes ten výměník a pošle vám do mineru chladnější médium. Což znamená, že ty minery poběžejí na nižší teplotu, to znamená, budete moct zvednout clock, to znamená jako časování, to znamená výkon zvednete díky tomu, že podchladíte, a myslím si, že to krásně vyladíte. Jo. A nad tím by mohl být ten DC-DC step-down měnič. Takže jsem si pak říkal vlastně, že ono by bylo možná pěkný usměrnit síťový napětí a připojit tam DC-DC step-down měnič nějaký pořádný, který by mohl napájit všechny ty měniče, protože ty minery mají vlastně napájení z vrchu udělaný, tak jsem si říkal, že lepší bude dát dolů tepelný čerpadlo, nad to řadu minerů a nad to prostě na napájení. Jo, takže když otevřete ten elektrokotel, tak uvidíte krásný těžební rig. Takže to je k tomuhle, a myslím si, že co se týče výnosnosti, tak tam výnos bude, a doufám, že tady pár lidí, kteří si tohle budou chtít pořídit, zbude.